A já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Jus. A dneska tady máme něco podobné jako Passion Famous nebo různý ty hry na ten styl. Absolutně si nepamatuju, jak se tohle jmenuje. Simply něco. Simply stylish, ano. Ano, něco, je tam stylish, ano, to si pamatuju. Zkoušeli jsme tady jednu hru, kdy jsme si měli vlastně vybrat to nejlepší look, v podstatě, co se nám líbí. A zrovna jsme tam vyhráli my tři a zrovna Venda tam nebyl vidět, že tam byl vlastně duch, jo. Když se to tak vezme, nebyl vidět, ale byl na druhém místě, což je jako cool, že to vyhrál. Tipuju, že tohleto podle mě je teprve jako ve fázi, že to ještě není dodělaný, protože tady je úplně jakoby čas, ve který vlastně tady nic ještě není a je to zavřený. Ne, to jsem ti právě tady Maki předtím vysvětloval. Pojď za mnou. Ty si tady koupíš věci, tady v tomhle tom, jako kdyby jsi si kupovala peta. Já a už to chápu. Si vyroluješ, tak tady právě máš potom nově. Já jsem si třeba odemknul tohle. Jinak máme strašně zajímavý styl teďka, co máme hledat. Ztracen v lese. Dáme tohle. Budu dělat něco na styl, co byl ten, jak se jmenuje. Ježišmarja, ne Mr. Bean, ale... Nevím, jaký to vůbec. Benz, jak se ztratil v lese a byl to jako takový ten duch. Ne, dělám si srandu, já si vezmu tady něco maskáčovýho, pokud se mi to dá. Protože mi přijde, že některé věci se vám dají a zároveň i nedají, jo. No, protože oni se dají pod to. Víš, když máš třeba mikinu. Neměla jsem nic na sobě, jo. Aha, tak to je občas fakt divný, no. Jo, jinak podobnou, teďka jste mohli slyšet něco fakt něco, co chrápalo dost, tak ano, chrápou podobnou holky, tak prostě chrápou, jednoduše. Dáme si... Mně líbí to, že ty věci jsou 3Dčkový, že to není prostě random věc nějaká jenom. Je to, musí se nechat, že to je velmi zajímavý, hele, dáme si tady nějaký pahorky, teda ty boty jsou fakt divný, jak vlastně jsou veliký a na vaší nohu se to moc jako nevejde. Zatím si připadám trošku jako nějaký lovec, ale možná si dám jiný obličej, protože dáme spíš takovej ten lovec. Co budu jako dělat? Chápeme se takový, tohle jsou tak hezký stolky lidi, takovýhle stolky si jednou pořídím na kytky. No. Dobře. Jo. A možná neudělám... ženskou, ale chlapa. Já mám kluka, no, protože jako logicky, no, ale jako dělám takový jako fakt zajímavý outfit, no, uvidíme, jak to dopadne. Já jsem spokojená, teda dala bych možná sem víc věcí, ještě bych na to, že mám ještě minutu a mám ještě něco dělat, tak myslím si, že asi už to nechám. Já musím nějaký ty boty, jako furt ty nemám. Jsou tak divný boty. Nemám je zavázaný a jsou úplně rozvázaný, jo. Já mám asi totálně nateklý kotníky, protože co si budem, tam by měly být, že jo, kotníky a šlejtka, takže kotníky mám totálně nateklý, oteklý, takže boty mám totálně roztuckovaný a jsou totálně povolený. Dobře. Možná jako máme 25 sekund, možná jako brýle by se ještě hodiny, ale takový to zase už to nechcete zkazit, chápeme se. Jako jo, no. Šma ty boty, no dobře, to je fajn, ježe, Maki, až mě uvidíš, dobré, to je tak funny, to, co mám na sobě, to je strašný. Ty jsi ten cowboy? No. Ne, ty máš taky katanu, tak počkej, já si zubat, joch, dobrý, ať nejsme stejný. Dobře, a i dokonce tematicky máme vlastně tohle lobby, tak uvidíme, kdo tam bude, teda pokud se to ještě ukáže. Mně se mega strašně líbí tohle. První zda sedmi. Jo, tohle je velmi zajímavý, promiň, ale seš zrovna, nevím, tohle bych si nevzala jako na huby. Jedině ten čepeček možná, jo. Ale ne... Ten čepeček je dobrý, no, já jsem tak dal dvě hvězdy. Dvě, no, a jinak zbytek bych si asi nevzala ani na houby, natož, jinak jestli jste byli někdy teďka na houbách, tak mi to napište do komentář, my už jsme byli, něco já jsme nechodí. Našli. To nevadí, Vendo, ale máš 5 a hvězdičku, sice ty brýle ti tam moc nesedějí, ale musí se nechat, že celkem do lesa jako dobrý oblečení. Proč to nic nedělá? Kurňa! To prostě nefunguje, proč ta hra prostě mě nemá ráda? To je jak na Aljašku. Jak nám taky dvě. Jak na Aljašku, jako trošku, jo. Takový to, myslíš si, že tam je zima, ale vlastně ti je teplo, takže máš kraťasy. Jo, tohle je dobrý. Jo, to je jak na výlet, kdyby si šla a kartu. Velmi tematické, ano. Velmi tematické, takže má 5. To tam vidím i ten. No prostě tohle bych si asi vzala. Něco podobného. Asi ne tak barevné věci, ale dobrý. A kdybyste pivo. Možná šli.
lovit, tak už by to asi nešlo, okej, okay. Tohle je taky dobrý. Pivo je... ztracenej. No právě smutnej z toho, že pivo, já se ztratil. Čau, ztratil jsem se. Jo. Je pravda, že teďka my jsme byli jednou zatím taky a zrovna jsme vlezli někam, kde jsme to neznali. Sice jsme se trošku ztratili, ale šli jsme tím směrem, já mám čtyřku, šli jsme jako správným směrem, ale poprvé jsme viděli fakt jako velmi rozrytý ten les, jako od prasat, už být ninja. Oh, pomalu potichoučku. Bože, ne. Jo, je zajímavé, jak se vám to vždycky přemění, jakoby ty tlačítka. A byla jsem poslední. Jo, byla. To je dobrý, teďka jsme... dopadne. Ano, teďka jsme neměli chybu. Oh! Cool. Je tam... Ano. Pro mě je rotující pivo. Je škoda, že tam ještě není napsáno, kolik jsme dostali hvězdiček. Mám 500 coinů. Já mám 1300 coinů. Zmetku. Dobře, tak já jdu kupovat oblečení aspoň. To je jako random, že jako si něco koupíš, jo? No, prostě jak kdyby si skupovala peta. Mhm. Což mi se strašně líbí, že prostě to... Čiže, tak to bylo zrovna hezký. To by si to prostě tam vedle odemkne, víš, což je prostě super. Tak to bylo moc, moc hezký, takovýhle županek by si ji koupila i sama. Já bych chtěl ještě na konci, teďko, já měl nějakou tu suky jsem získal. Já bych chtěl teďko na konci, aby jsme měli nějaký téma, kde můžu udělat nějakou holku aspoň. Já bych chtěl udělat nějaký styl zase s holkou tady. Mám zimní bundu, to je taky moc hezká. Já mám jenom samý šaty a jednu sukni. No tak to já zrovna nemám vlastně vůbec sukni nebo šaty. A mám korzet, máš k čemu mi bude korzet? Ukaž mi ho, já chci vidět, počkej, ukaž ho. Jinak máme to... Dostala jsem, prosím, tohle. Nevidím tě, musíš o tom tu vylézt. Aha. Ježiš, dobrý. A dostala jsem k tomu ještě, prosím, tohle. Dobrej korzet. Picture day. Asi jakože se budeš fotit, bych řekl. Ok, tak tohle zatím dáme pryč. To si fakt brát nepůjdu. A vzali bych si i možná šaty a vlastně tenhle ten kabátek, ten se mi fakt jako mega líbí. A možná bych to viděla celkem na tyhle bílé šaty s tím kabátkem. Samozřejmě si změním, trošku jsem taková monstrozní, což mi trošku vadí, ale jako s tím asi nic nedělám. A zkusíme si dát černý a kabátek může mít červený, ok? Možná necháme ten béžovej, protože ten je takovej decentní. A změníme si obličej na něco, co bych chtěla, abych měla na fotkách. To už tady zrovna není nic moc přizdivého. Možná tohle? Ne, to, ježiš, vybereme kripl, jak nemám ty vlasy ještě. já fakt nevím, co si mám dát na sebe. Oh. Chci trošku jáhodu. Proč tam máš, jak to říct, díru mezi zubama? Jo, to ti nepovím. Vidíte to tady, máte prostě díru mezi zubama, je to fakt hnusný. Tak dám si vybrat vlasy. Trošku zakrém. Nevzala jsem si to, ale musíme to zakrýt. To kdyby takhle rychle šli i v reálu měnit vlasy, tak ty bogo, to beru hned. Až tak. Jo. To je taková prostě rychlovka, že no, tohle mi nesluší, tak třeba něco jiného, tohle mi taky nesluší, tak něco jiného. Asi se mi nejvíc líbí upřímně tohleto. Tak kdyby si vybírala to vlasy v GTAčku. Fakt asi tohleto. A vlastně se dají taky změnit, cool, tyhle ty máme a pak můžu mít hnědý. Se ty blondětý moc splývají s tím kabátkem, ale nechám si je, že se mi fakt líbí nejvíc. A boty samozřejmě nesmím zapomenout. Teďka, když už tady trošku víc se vlastně tady o tom bavíme, tak ne, že ne, ten čas je fakt rychlej. Krátkej, no. Jo. To fakt rychle. Boty nemůžeme měnit barvu, což je škoda. Ještě bych teda potřebovala ne, to se mi nelíbí. Sorry kabelko, ale tebe si neberu. Kabelko, omlouváš se kabelce? Jo, přesně tak, omlouvám se kabelce. No, já to mám asi připravený, budiš. Jako já už asi toho lepší mít nebudu. Já jsem chtěla ještě změnit barvu. My jsme proč jako ve škole. No, protože to picture být... day je jako, že ty jdeš se fotit jako na konci roku, že jo? Jo. A nevadí, i tak, to je fajn. O, a dobrý.
Já si myslím, že dobrý. Vypadá to jako kdyby ten den mělo pršet, protože máš kabát, ale nevadí. Takovýhle kabátek mám, sice ho už asi nezapnu, ale je strašně hezký, když máte rozeplý. Rotující pivo. Co to je? ne, ale sorry pivo, ale dávám ti dvojku. Prej, a jak napsal, že zdar dámy? sorry. Já, teď jsem já. Je, ale jsi hezkej. A já zase nemůžu chodit nějak jinak, do háje. To nevadí, ale jsi fakt moc hezkej. Mně se třeba líbí kombinace černý a růžový, ale nenajdete zrovna málo kdy. Nenajdete oblečení, který zrovna k sobě moc jako jde. Ale to bylo fakt moc hezký. Tak děkuji. Tohle je taková ta... trojku. Emařka. No, trošku. By the way, všimni si toho, když tam potom budou dělat ty emoty, tak si všimni, že ty šaty na to reagujou, což je mega hustý. Vidíš to, že oni ty šaty se hejbou. Vidíš to? I s tebou. Jo, jasný. To je mega hustý. A tak to je dobrý. No. Až na tu čepku, tak to bylo dobrý. Jo. Ale mě vadí, že všechny tyhle ty, krom asi tyhle ty, tak mají všechny stejný styl, jinak ne, že ne, ale tohle se mi hodně líbí. Jako vážně? Jo, tohle se mi líbí, až ne. Na ty boty. Mě jo. Já jsem dal právě jedničku, protože mi to přijde totálně WTF, co to je, to bych si nikam nevzal. To se líbí zase mě. Tak kam bys vzal sakra tohle? Na cvičení někam, maximálně. Ještě k tomu ta postava vlastně. Tohle je hrůz. Hrozný. Ještě je teda jeden člověk. Dobře. Proč má na sobě takovou tu vestu na to, že jde pracovat někde u silničářů? Nevím, ale má dvojku. Já dal jedničku kvůli té vestě. Šla se fotit vedle nějakého toho hovno cucu. Jo. A víš, to zrovna je druhá. No, hovno cuc vyhrál. Ježiši. Mám zase kojiny, takže kupuji. Celkem to nakupování je zajímavý, že vlastně máte co dělat a vlastně nejste tady v lobíčku, jestli jste si jako všimli, že jste jakoby tady. Jako, no já jsem se teďko došel otevřít nějaký accessory, nějaký jako blbůzky na sebe, tak uvidíme, co dostanu schválně. Seashell, nějaký náhrdelník, jako s tou smušlí. Obyč triko, okej. Ale já tady to máš ještě, stojí taky 200 pada? Ne, 125, tak to je dobrý. Já baťůžek červeno-černej. Mě vadí, že vždycky z toho musíš být a zase zajít, abys mohl něco kupovat. Jinak ratující pivo je naštvaný, napsal, jak mohla vyhrát Luz? Tyhle hry nejsou pro mě, naštvu se víc, než když hrajou oby. Teďka, co jsme měli druhou věc, tak nevím, co jsem dostala, tam to nebylo ukázaný pořádně. Jo, náhrdelník, už to vidím. Máme nové téma, Moneymaker. Takže tak máme to nevím, vypadat jako, že, jakože vyděláváme těžký prachy. Těžký prachy, takže budu s promnutím kurva. Tože? Já se dopadám dozadu, co si tam hodilo jako random, protože to máš vždycky jako nejnovější nějaký. Tak to nevím, co si obléknu. No, já... Taky ne, protože jsou tady teda fakt divný věci. Námořník můžeš bejt. Jo, mořská pana. Rozhodně. Ano. Lidi, nevím, co použiju, ale možná bych zkusila nějakou tu věc, kterou jsem si otevřela, jak to taky využijeme. Mám tady obyčejný triko, mám tady šaty, které jsou zajímavé. Jak by to vypadalo v kombinaci s tímhle, ale možná jinou barvu? Aho ne, ten modrý je fakt nejhezčí. Růžovej. A co když bychom změnili tyhle šaty? Ano, škoda, že to není víc vidět. No. Vypadám jako, že vydělávám dost peněz. Mám, když se tak vezmeme, mám kožešinu, jo? Budeme říkat, že mám kožešinu. Kožešinu. A dáme si samozřejmě i tady svůj náhrdelník, který mi asi tak trochu zalez pod hlavu, protože není vidět. Mám očividně fakt dostej krk. A velkou hlavu. Ještě něco, boty bychom měli si vzít na sebe, kabelku a oblečení, teda vlasy. Vlasy bychom si mohli dát nějaký rozpuštěný, třeba ano, přesně tyhle ty. Já musím taky nějaký ještě vybrat, no. Boty by byly dobrý a obličej, na to nesmíme hlavně zapomenout, je blbý, že prostě boty tady jiný nejsou než jenom tyhle ty černý. Což je škoda. A jdem teda ještě na obličej. Já boty žádný taky ještě nemám, do háje.
Je. Fakt by se hodilo, kdyby ty boty tady byly jich víc. Mně přijde, že jich tu strašně málo. Tohle je fakt divný obličej. Hele, až mi uvidíš, jo. Tak se zblázníš. Mně zatím přijde, že jsem si vybrala hrozný vlasy, který se k tomu vůbec nehodí. Dobře. Protože jak všechny mají... Jak to říct, dobrý, můžeme nechat tohle. Jak mají všechny ty oči obří, nebo díru mezi zubama, tak to vypadá hrozně. Ještě by se mi hodila nějaká kabelka. No, máš 8 sekund, tak pobuješ. Běžím. No. Nevím, jestli jsem si to dala, ale možná jo. Jakože až mě uvidíš, tak se zblázníš, to jako, já myslím, že se zasměješ, no. Okay. Jdem na to. Moneymaker. No, nevím. To je jak Samara. Já zrovna chci říct, že zrovna když je to takhle na ulici, tak mi to dává právě takový ten dojem, že jsme fakt měli udělat nějaký ty výškovo. Nebo mohla, trošku by mi připomínala jak gejša. Dobře. Měla trošku takový ten bílou pleť, jo, chápeme se, ale asi by měla mít dlouhý šaty. Můžeš mi sakra říct, co je tohle? Já nevím, ale asi to má ze zlata. No, dá se jedničku, to je nechutný. Mně by napadlo jedině, že ta sukně, mu na to bude být asi mořská panela, ale budem to brát, že to je sukně, Vendo, proč máš vousy? Vypadám dobře, ne? Ne, dostaneš trojku. Maky! Tak čtyřku, víc nejdu. Ježišmarja! Dala bych jedničku. Já mám vždycky pětku. Takže kolik jsi dala? Čtyřku. Takže čtyřka, taky. Ale ne, to jsi řekla hrozně roztomila, mě přijdeš jako malinkatá holčička teďko. Tam prostě na to ty věci nebyly. Jasně. No, jsem dcera, takže vlastně vydělávám hodně. Jako chápu, no. Tady ty mě kopíruje, má na sobě věci, co já. Jo, mě teda nepřišlo, kdy ti to holka, když byl chlupatý chlap. No jasně, ale měl jsem korunu a ten samej náhrdelník. Jo, a proto tě kopíruje. Jo! To už je jako mrtvá ta ženská, nebo jak to mám chápat? Já nevím. Ale kdyby tam bylo něco ve stylu Halloween, nebo nevím, ale ne, že ne, ta kostra vypadá mega dobře. Tady mají fakt mega dobře udělanou. Jo, no. A pivo. Yes, pivo. Taky má korunu. To je hrozný. Takže ne, podle mě tady to teďka nikdo nevystihnul. Nikdo, jako, no. Protože tam nebyly věci. Já budem to brát, že tam nebyly věci, nikdo to nevystihnul, když tak mi napište do komentářů, co si o to myslíte vy. A jsme tam. Jo. Vážeme tři, what the fuck. To je okay. Já si ale myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Mám 800 coinů, takže určitě bych si do příště něco koupila. Pokud se vám tohleto líbí, nebo tahleta hra, tak dejte like, nebo napište něco do komentářů a třeba si to zahrajeme i někdy jindy. Budu se snažit, že budete mít v názvu videa tuhle hru, pokud si na to vzpomenem. My si vidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus.